Krásný dobrý večer, přátelé, neděle a stream s hostem, 21. hodina a se mnou ve studiu doktor Pavel Bém. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Já vypnu klimatizaci, ať nám netáhne na hlavu, ne? Děkuju. To tady se hulilo odpoledne a my jsme kvůli vám větrali hodně, abyste nám... No, předvolební doba, teď prožíváme to, vy jste si několikrát zažil. A teď to pozorujete tak jako krát. S úsměvem, anebo nervozita. S úsměvem. S úsměvem, jo. Ale i s kusem nostalgie samozřejmě a také s kusem smutku, protože troufnu si sám sebe vnímat jako volebně zkušeného, takže takové ty exteriérové billboardy a hesla například a sliby voličům, tak to byl také můj šálek kávy, museli jsme nikoliv populisticky oslovovat, ale realisticky. Co jsme chtěli, tak to jsme na ty billboardy napsali. A pak samozřejmě jsme s marketingovými mágy vymýšleli, jak to má vypadat tak, aby to aspoň trochu znělo. Já když se dívám na billboardy, tak mě jímá růza. Říkám si, kam se ztratila česká kreativita mediálních agentur. Jako... Přijde vám to tupý, nebo? Přijde mi to úplně prázdný. Prázdný. Přijde mi to úplně prázdný, přijde mi, že každá politická strana chce zachraňovat voliče, aniž by si uvědomila, že každou korunu, kterou jim slíbí, tak někde bude muset vzít. A nevezme si ji nikde jinde, než zase od těch voličů. A asi si zřejmě politické strany myslí, že voliči jsou hloupí, což já si nemyslím. Jasně. No a... Máte nějakou prognózu, jak to dopadne, svoji? Celorepublikově, nebo Praha? Praha. Teď myslím Praha spíš. Praha. No já myslím, že vyhraje Spolu, ale nevyhraje asi nejspíš tak, jak by si přálo. Myslím si, že bude možná i překvapení, že se do pražského zastupitelstva dostanou takové ty protestní strany, které už prostě nechtějí Spolu, anebo nechtějí ODS, nebo nechtějí TOP 09, nebo prostě se tady nechtějí stát ve frontách a dusit se. I když řešení je vlastně relativně jednoduché, akorát se do toho prostě musí šlápnout. Takže myslím si, že za Spolu se tam naskládá několik politických subjektů s ne tak jako velkým odstupem a že bude velké drama, jak se to po těch volbách začne skládat dohromady a kdo dá tu většinu zastupitelstva. No počkejte, a tím myslíte protestní strany, myslíte co třeba? Co je protestní strana? No tak je tady spoustu subjektů, kteří celkem správně říkají už prostě nechceme v Praze chaos, nebo nechceme v Praze prostě nesmyslné polemiky o tom, jestli auto nebo kolo. No jo, samozřejmě. Jako z tohoto úhlu. Ano. Protestní strany. No a myslíte, že zasáhne kauze dozimetr? No určitě. Jo? Protože mám pocit, že lidem už je to jedno. Tak lidem je lecos jedno, ale uvědomíme si, že do kauzy dozimetr je nainvestovaná velká energie. Že takové kauzy před volbami nevznikají jen tak. A nepochybně jsou součástí nějaké volební strategie, která používá třeba hraničně dovolené nebo dokonce nedovolené prostředky, což v tomto případě já nebudu soudit dovolený, nedovolený, ale každopádně kauza dozimetr určitě ovlivní pražské voliče, o tom jsem přesvědčen. Já si myslím, že prostě starostové nebo STAN, pokud se od STANu v Praze nějakým způsobem jako výrazně neoddělí, tak budou mít velký problém. Vy říkáte, že se na to díváte s jistou dávkou smutku. Jste říkal na začátku. Mám tomu rozumět i tak, že smutku k tomu, co se děje v ODSce, protože vy jste pořád členem, ne? Ano. No. Já vím, že to je těžko, jako říká. No. Tak jsem platící člen ODS a teď, kdybych pár týdnů před volbami přišel s nějakou strující kritikou, tak by to nebylo korektní, ale zcela určitě si myslím, že prostě v Praze se... měla uskutečnit dramatičtější vnitrostranická bitva o pozici budoucího primátora
A že tak jako si nemyslím, že praktiky Pirátů, ať už ideologické praktiky, anebo ty procesní, jsou povětšinou transformovatelné do jiných politických subjektů a vlastně s nimi ani nějak vnitřně nesouzním, tak si říkám, že ODSka, která se jako opravdu nadechuje a mohla v Praze v této době, mohla v Praze třeba usilovat, i kdyby kandidovala sama o nějakých 30-35% volebního výsledku, tak si prostě s tím tu práci nedala. Takže já jsem přesvědčen, že kdyby tady byla nějaká jakoby velmi zvučná jména, tak by ty šance ODS a Spolu byly větší, ale realita je taková, jaká je. Ta kandidátka není špatná, je tam řada veleskušených politiků, kteří mají zkušenosti z městských částí, z pražského zastupitelstva. Jsou tam i odborně zdatní, budu jmenovat prostě David Vondráška na dopravu třeba, určitě patří k těm, kteří s dopravou v Praze jsou schopní něco udělat. Jsou tam další vlastně osobnosti, které mají něco za sebou v Praze. Zdeněk Zajíček, Zdeněk Kovářík a celá řada dalších. Prostě jsou tam lidé zdatní, zkušení, takže nebudou, pokud se jim podaří vytvořit nějakou koalici, aspoň s jakou s takou zvětšinou v pražském zastupitelstvu, tak nebudou tady první rok křičet, jak ti, co tady byli před nimi, všechno dělali špatně, druhý rok se to učit, třetí rok něco zkoušet, aby zjistili, že nemají vlastně žádný čas na to, aby to mohli dotáhnout do konce. Takže já od té budoucí rady předpokládám a od zastupitelstva předpokládám, že se prostě jednoznačně ve svém programovém prohlášení zavážou voličům v Praze a mě taky k tomu, co prostě za ty 4 roky udělají, a budu si přát, aby se tak stalo. No, já jsem tady chvilku hledal, a protože se chci ptát na tohleto. Vy říkáte, nepřijdu s drtivou kritikou ODSky. Je vám ale příjemný jako starému ODSákovi, že ODSka vleče na hřbetu prostě už nějakou dobu podle dnešních průzkumů tady TOP 09, která už je mimo parlament, podle průzkumu KDU ČSL se 4% taky mimo parlament. Mě to přece musí ty pravověrný členy ODS strašně rozčilovat. Je třeba důvod, proč jsem přestal volit ODSku. Tak já jsem patřil mezi velké kritiky spojení ODS s TOP 09 už na úrovni nějakých předvolebních aliancí a samozřejmě i povolebních koalic. Rok 2006, vzpomenu parlamentní volby. A to primárně proto, že investice ze strany ODS do TOPky, vlastně ODSC bere voličskou základnu, protože za normálních okolností by voliči TOP 09, kteří by nechtěli, aby jim propadly hlasy, a to samé se dá říct o lidovců, nebo o části lidoveckého elektorátu, tak by asi nakonec zvolili ODS. Takže 100% máte pravdu. Na druhou stranu Praha je specifická. V Praze... tím spíš, pane doktore, přece. Ne, ale v Praze TOP 09 nějakou voličskou základnu určitě má a zcela 100% podle průzkumů, které si politické strany dělali, včetně ODSky, já jsem nějaké viděl asi před měsícem, tak rozhodně nebyla TOP 09 pod nějakou symbolickou hranicí, byť v Praze se to počítá trošku jinak, pod nějakou symbolickou hranicí kvóra, nebo respektive 5%, aby se dostali do pražského zastupitelstva. Ale je to tak? Myslím si, že kdyby s velkou pravděpodobností, asi se to nedozvíme, že? Možná, že nějaký povolební model nám to ukáže, ale kdyby voliči měli možnost volit ODS, TOP 09 a lidovce, tak není vyloučené, nebo já jsem o tom přesvědčen, že by to bylo vysoce pravděpodobné, že by ten volební výsledek byl větší. Jasně. Že takhle si myslím, že ODS dostane nějakých
Spolu dostane nějakých 25-26% v Praze, ale to jim vůbec nebude, nebo to nám vůbec nebude stačit na to, abychom vytvořili seriózní radu, čili my budeme muset bátrovat, negociovat. Ta vyjednávání budou strašně drahá. Když se podíváme na vládní pětikoalici, ta vyjednávání byla strašně drahá a jsou drahá, politicky drahá mám na mysli. A to samé se stane v pražském zastupitelstvu. Kdyby ty politické subjekty kandidovaly zvlášť, tak já si myslím, že by TOP 09 se dostala, lidovci pravděpodobně hraničně, ale že by ten výsledek byl prostě vyšší, že by byl přes 30%. No a v Praze to teda, vy to vysvětlujete, co to přináší, ale v praxi. To znamená, že by teoreticky byl pan Svoboda primátorem, teď by si musel uspokojit ti ostatní, takže Meda a náměstek, ne? Lidovci, myslím, že to není tak, jako, přijde mi to od té ODSky, krátkozraké a ptám se, proč vy jim to neřeknete? Tak já asi nejspíš jsem to i říkal, říkal jsem to dokonce i tady u vás ve studii, když jsem zde byl, myslím, posledně nebo předposledně, ale to nastavení před tou volební kampaní v návaznosti na velkou politiku, celorepublikovou, i v návaznosti asi na ty sociální kontexty, události, ruská agrese, válka na Ukrajině, energie a tak dále, tak to vytváří takovou jako paniku mezi lidmi, pochopitelně, neklid a nejistotu. No a tyto sociálně psychologické reality se obvykle promítají do hledání jakéhosi bezpečí, jakéhosi teplého bezpečí. Takže já si myslím, že je to sociálně psychologicky vysvětlitelné. Prostě TOP 09 jistotu by neměla, teď jí má. KDU ČSL v Praze jistotu by nemělo, teď jí má, takže nějaké zastupitele mít na 100% bude. A ODSka je prostě ráda, že má ty velké že má ty velké v uvozovkách partnery nebo ty významné partnery ty kopírujeme do jisté míry vládní uspořádání. Co jste teď říkal? Že významné partnery. No, že má, ano. A kdo je to významný? No, z hlediska celostátní politiky je TOP 09 vládní strana. No. KDU ČSL je vládní strana. Ano, takže to vám přesně řeknu, s jakými procenty. Ano. Čili, co je na tom významný, pane doktore? Ne, ale to se bavíme o procentech, ale já říkám z hlediska politické moci nebo toho politického kapitálu, který je reálný už v tom, jakým způsobem jsou jednotlivé který politické strany reprezentovány v parlamentu, potažmo tedy ve vládě. Že? Takže já jsem přesvědčen, že prostě zvítězilo toto řekněme, v uvozovkách bezpečí, které vy zcela legitimně kritizujete a poukazujete na to, že to je možná hloupé, že to je politicky nechytré. A já s tím částečně souhlasím, ale už je to realita, takže teď se budeme dívat, jak to dopadne. Tak Bohumil Zámečník nám posílá 5 liber. Děkuju. Pane zámečníku, Ivet, zdravím bývalého kolegu. O, pozor. A Ivet je jako výborná. Pracovala jsem v Zokl 1. Co to může být jako Zokl? Já jenom CSUKL. Jako výzkumná pracovnice pro švýcarský parlament jezdila jsem na jednání do drop-in za Švýcarsko. Pamatuje si Pavel, může trošku pohovořit o této jeho éře Ivet. Tak moc si nepamatuju na Ivet, ale... Ivet je krasavice, mimochodem. Ale ano, vidím fotečku. Určitě ano. A je to asi ani ne tak reminiscence, možná ze strany paní Ivet, ano. Ale připomínka, že jsem také psychiatr a odborník na problematiku drog. Takže, adiktolog jste. Ano, já v této souvislosti stále této profesi se věnuji, takže nemusím vzpomínat.
A jenom třeba připomenu, že v této chvíli v rámci českého předsednictví v Evropské unii, tak česká protidrogová politika drží otěže dvou významných návrhů. Ten jeden návrh je dekriminalizace držení a užívání psychoaktivních látek pro vlastní potřebu, tedy když mohu pít a jako dospělá bytost a kouřit, byť to třeba není zdravé, tak proč bych měl být trestán za to, že požívám nějakou jinou psychoaktivní látku, ať je to jakákoliv psychoaktivní látka. Takže jinými slovy, Česká republika říká válka proti drogám a prohibice. To jsou naprosto mylné koncepty, které selhaly. Počkejte, cigareta je psychoaktivní. No ježišmarja. Cože? Xavere, schovejte to. Co je na tom psychoaktivního? Tabák. Fakt je? No jo, tabák je, nebo nikotin, je jedna z nejdivotvornějších látek, která ve vašem mozku způsobuje po vykouření jedné jediné cigarety takový koktejl, že se nelze divit, že to je látka, na kterou je nejvíc lidí na této planetě závislí. Blaho. No to je, ano, ano, součástí toho koktejlu je blaho, součástí toho koktejlu je aktivace kognitivních funkcí, čili jste spokojenější, výkonnější, ještě navíc sociálnější, protože aktivuje taky ty dopaminergní a serotoninergní receptory. Čili má samé plusy, ale má pak taky... To je ten řadu, hormon štěstí. Řadu, ano. A pak má řadu mínusů a ty mínusy samozřejmě posluchači dobře znají, jsou napsány na každé krabice cigaret. Takže jenom jsem připomenutí k dotazu paní Ivet, že Česká republika dnes bojuje za lidskoprávní fenomén, a to je přestat zavírat lidi, ať už mladé nebo staré, za to, že užívají nějaké látky, protože vlastně z hlediska společenské nebezpečnosti a i zdravotních rizik, tak číslo 1 a 2 je alkohol a tabák a teprve číslo 3, 4, 5 a dál jsou ty všechny ostatní psychoaktivní látky dohromady. Tak o to teďka bojujeme v Evropské unii, uvidíme, jak se nám bude dařit. Já to nedokážu strávit, já už jsem to slyšel. Ale Xavier, ale můžete svobodně v této zemi kouřit, ne asi úplně všude, leckde vám to zakazují, ale to nikdo vás za to nezavře. A to je asi no, v pořádku, ale... když si někdo chce udělat blaho a stát se sociálnější a ještě k tomu na chviličku chytřejší nebo výkonnější, tak ať si ho udělá, ale ať pro Boha ho za to nikdo nekriminalizuje. Nekriminalizuje, no. No to vás nikdo nekriminalizuje, zatím. No, zatím. A já ale, taky... Ale jsou státy, které dneska vážně uvažují o tom, že s nikotinem, že nikotin, prodej tabákových výrobků, nebudou jenom regulovat v tom slova smyslu, jak je to dnes, takže já nevím, od 16. Myslím, že od 16. No, to je jedno. Ale... alkohol regulujeme tak, že prostě ho nesmí pít nezletilý, že se nesmí řídit a pít a tak dále. Prostě je spoustu regulačních opatření. Dnes se k tomu přidává zákaz kouření na veřejných místech, nemocnice a tak dále. Městská hromadná doprava, pochopitelně. Dřív je to už hodně dávno, se mohlo kouřit i v tramvajích, ale to kdysi dávno. Fakt, jo. Je to musím říct Macinkové, aby to zavedlo. Ale co mě na tom zaráží, že to říkáte s takovým klinem, já vám proti tomu postavím argument, neznám ani jeden případ, že by kuřák kvůli krabičce cigaret někomu vykradl auto. No. A to je ten rozdíl, pane doktore. A já s vámi naprosto souhlasím a to je taky ten důvod, aby se užívání a držení drog dekriminalizovalo, to znamená, abychom se zbavili prohibičních modelů, které to zakazují a vlastně vytváří černý trh. V důsledku toho černého trhu tady máme kriminalitu, organizovaný zločin, pašování, samozřejmě obrovské výnosy těch drogových kartelů, ty výnosy jsou fenomenální, že ty jsou vlastně srovnatelné na úrovni ekonomické síly toho černého trhu, tak jsou srovnatelné s legálním trhem, s alkoholem, tabákem a obilovinami dohromady. To si představte, že vydělávají na tom drogové kartely. Takže je čas s tím začít něco dělat, což je to druhé téma, které jsem nezmínil, vedle dekriminalizace. Regulace těch drogových trhů. To znamená prodávat to? To znamená regulovat to. Regulovat to tak, že například
Švýcarsko začalo regulovat v uvozovkách, ale v konečném důsledku to je realita dnešních dnů. Černý trh s heroinem tak, že všem závislým uživatelům heroinu nabídli substituční programy. A to dokonce substituční programy nikoliv nějakou látkou náhradní, jako je třeba metadon, ale látkou, která se jmenuje heroin. Čili oni substituují závislé na heroinu heroinem. Dávají jim to, co ti lidé chtějí. V konečném důsledku víte, co se stalo za 20 let od doby, kdy v roce 1990, tuším, nebo jedna, s tím pan profesor Ambrose Uchtenhagen přišel. Zmizel heroinový trh. A když zmizel černý heroinový trh, no tak zmizela kriminalita. Zmizely ty šílené výnosy těch drogových kartelů. A zvýšil se počet těch závislých? Ne, nezvýšil. Ten je vlastně stále stejný, nebo respektive stále stejný. Někde se o pár desítek zvýší, někdy zase sníží, že v zásadě i ve Švýcarsku, podobně jako v České republice, drogová populace stárne, nikoliv mládne, takže spíš ty trendy jsou progresivně směřující k nějakému úspěchu nebo k efektu, prostě k tomu zdravému tvaru regulace trhu. Pane doktore, proč se ten hormon štěstí neprodává v pilulce? Jaký Balgin? Možná, že se někdy začne. On se prodává v pilulkách, které se jmenují třeba antidepresiva. Není v tom teda přímo ten hormon štěstí, ale jsou tam látky, které... To bych si ráno lupnul vždycky. Některé snižují to zpětné vychytávání serotoninu na recept, na řekněme, neuronálních spojeních v mozku a tím ho udržují v těch synaptických štěrbinách déle. To znamená, že ho tam máte víc a máte ho tam déle, takže jako cítíte se zjednodušně řečeno lépe. Takhle vlastně fungují moderní antidepresiva, nebo respektive jedna jejich část. Čili takové pilulky už jsou, mají samozřejmě své částečné výhody, mají také své nevýhody. To je ten Prozac, jo, co říkáte? Taky. Jo, to je ono. Ten... No, jmenují se dneska ty látky na českém trhu, nebo řekněme v tom českém farma biznise se jmenují jinak. Ale jsou to látky, které vlastně nějakým způsobem regulují obsah a délku těchto zázračných neurotransmiterů, těchto zázračných látek štěstí, tak je regulují na těch buněčných membránách a lidé se cítí, u těch, u kterých to funguje, tak se cítí lépe. Samozřejmě jsou ti, kteří se cítí, kterým to nepomáhá, těm říkáme farmakorezistentní. A tady je psychiatrie a moderní neurovědy před velkou otázkou, jak vlastně s těmi lidmi, na které nefunguje ten standardní psychofarmakologický způsob intervence, tak jak s nimi pracovat, a objevují se různé cesty, o kterých asi tady dneska nebudeme hovořit, protože jsou odborného charakteru, ale jsou z hlediska moderní psychiatrie jsou nadějné. Myslíte, že je opravdu možné, pane doktore, že 3/4 Ameriky je na tom Prozacu? Jsem o tom teď četl nějaký článek. Já nevěřím, že 3/4 Ameriky, ale významná část, jo. Já bych řekl, odhadl bych skromně je třeba nějakých 35-30%. No i to je šílený. Ve Spojených státech, ale ono je to tak i v České republice, že jo? Každý třetí Čech jednou za život nebo opakovaně onemocní nějakým psychickým nebo psychiatrickým onemocněním a významná část těch psychiatrických diagnóz tak se těmito látkami léčí. A to, co je pro mě významné a řekl bych pozor budící a z čeho nemám určitě radost, že se často jedná i o velmi mladé lidi, takže o vlastně dospívající, kteří prostě jsou na antidepresivech od útlého dospívání. To není šťastné, že? Samozřejmě jsou indikované případy, kdy to asi jinak možné řešit není, ale kdybyste se zeptali, já to číslo přesně neznám, ale odhadl bych, že bude mimořádně vysoké, kdybyste se zeptal, kolik dnes mladých lidí
ve věku 15 až 20 už má za sebou nějakou antidepresivní terapii, psychofarmaky, tedy antidepresivy. Tak já bych řekl, že to číslo bude teda a vysoké. Ten, to, o čem jsme mluvili, o tom Prozaku, tak existuje ta samá molekula tady u nás pod jiným názvem. Jo? Ano. Tak, stačí. Tak prosím, jdeme za chvíli na dotazy našich diváků, ale ještě mi řekněte, to mě velmi zajímá, sledoval jsem minulý týden soud s paní Jamilou Stehlíkovou, to je vaši kolegyně. Mm-hmm. Nepředpokládám, že ji budete tady hodnotit, ale troufnul byste si někdy takhle udělat diagnózu přes televizní obrazovku? Já vůbec nevím, o jaký soud šlo. Myslím, že právníci Miloše Zemana ji zažalovali za to, že ona vynesla ten soud, když ležel tenkrát v té vojenské nemocnici, asi před rokem. Já. No, samozřejmě v české medicíně a v lékařských vědách všude v civilizovaném světě prostě platí lékařské tajemství, takže vynášet informace. No, ona ho nevyšetřovala, pozor. Jo. Ona nebyla jeho lékařka, ona ho viděla v televizi, řekla, on má takovou makovou diagnózu, a už tady dlouho nebude. Jo, já se na to pamatuju. No, já to považuji za nevkusnost, ať to bylo pravdivé nebo nebylo pravdivé. Je to za hranicí lékařské etiky. Z mého pohledu. A vy vlastně máte jakousi profesní komoru. Máte pocit, že to je případ, který by měla řešit lékařská komora? No, lékařská komora nevím. No. Ani nevím, co by tam přesně vyřešila lékařská komora, ale řekněme, že možná, že nějaká etická komise nebo nějaký etický orgán by se tím zabývat měl, protože prostě hlava státu je hlava státu. Samozřejmě v dnešní době jsme svědky nekonečného množství urážek mezi vrcholnými politiky, když si pustíme záznamy z jednání poslanecké sněmovny, no tak tam si kdekdo nadává do všeho možného, takže to také nedává nějaký důstojný obraz o ani politice, ani zemi jako takové. Takže řekl bych až skoro, že dneska je možné úplně všechno, ale tím, jak se vlastně posouvá to, co je možné, tak se dostáváme do kontextu, že může někdo prostě prohlásit o prezidentu republiky, že je, já nevím, psychiatricky nesvéprávný třeba, a to mě se hrozně nelíbí. Jo. I kdybych tisíckrát s prezidentem nesouhlasil, jakože já s ním většině jeho názorů nesouhlasím, tak tohle mě přijde prostě chucpe. Tak Alois Hamerník píše, na rozdíl od Xavera nezdílím nadšení pro vaši osobu. Pro mě jste spolu s Topolánkem symbol nejhlubšího úpadku ODS. Čím se živíte, z čeho máte příjmy? Tak já k té první části, já opravdu sdílím nadšení a řekl jsem to mnohokrát i v XTV a všude možně. Já si opravdu myslím, že Pavel Bém byl za posledních několik desítek let nejlepším primátorem Prahy. Ostatně vy víte, že já to říkám, i když tady nejste. A vždy si na vás vzpomenu, když jdu Blankou. Takže, pane Hamerníku, děkuji za otázku, je naprosto legitimní. A vlastně to cítíte dobře. Ano, já bych byl nadšený, kdyby Pavel Bém se znovu stal primátorem. Já si to mohu okomentovat. Každý má právo na svůj názor. To, co v rozumné demokratické společnosti je důležité, ale abychom dodržovali jakýsi důstojný dialog. To znamená, když řeknu A, tak bych taky měl říci B, takže já jsem vždycky mým kritikům říkal, tak buďte konkrétní, ukažte prstem. A když někdo ukázal prstem a řekl, já nevím, vaše vztahy, tak s nějakými takzvanými lobbysty, tak já říkám, dobře, ale tak ukažte, v čem vztahy s lobbysty způsobily, byly v rozporu například s právním řádem České republiky. Jakou škodu způsobily, nebo když ukázal
ukáže někdo prstem a řekne, tunel Blanka byl prostě předražený, tak já řeknu dobrá, ale je třeba si uvědomit, že takový tunel Blanka mohl být a může být v Praze postaven za tyto peníze, za které byl postaven tehdy, každý jeden jediný rok, kdyby rady a zastupitelstva, které přišly potom v roce 2010, kdy já jsem odešel z funkce, tak kdyby se chovali k tomu městskému rozpočtu jako řádný hospodář. Jo? Jinými slovy, prostě kdyby šetřili tam, kde mají šetřit a mohli dovolit v uvozovkách teda investičně rozhazovat tak, aby tady ten nadřazený dopravní skelet byl postaven v realitě života. Není tady nic, žádná stavba od roku 2010, ale město, zastupitelstvo prožralo s prominutím každý rok těch 30 miliard navíc na běžných výdajích. Takže prostě rozházelo do světa. A já se ptám tedy pana Hamerníka, pro boha, jak je možné, že nekřičíte, že ti, kteří přišli potom v roce 2010, jsou takovýhle zločinci, kteří každý rok vyhodili do vzduchu jeden tunel Blanka. Proč? To nevíte? Tak se podívejte do veřejně přístupných dokumentů. Čili já říkám, tady mohlo být 10 tunelů Blanka. Ano. My nepotřebujeme, bychom potřebovali, aby byl nadřazený dopravní skele dokončen, takže vnitřní městský okruh, vnější transitní a 7 radiálních komunikací. Asi kdyby byli primátoři, kteří přišli po roce 2010, zodpovědní, dobří manažeři. A kdyby chtěli pro Prahu něco udělat, no tak minimálně 3/4 z toho, o čem teďka hovořím, už by tady byla, takže prostě dnes by ta situace byla ale úplně diametrálně odlišná. Místo toho si nacpali pupky a utratili peníze za nic. Prostě nic není vidět. Takže já říkám, ano, v civilizované společnosti, v demokratické společnosti máme právo na názor, ale musíme také kriticky myslet. A panu Hamerníkovi doporučuji, aby si ty informace trochu v hlavě promyslel a možná, že příště bude mít jiný názor, anebo ne. No, pane Beme, já musím říct, už jsem vám to jednou říkal, ale nevím, jestli takto živě před lidma, mě na tom jedna věc teda vytáčí na té Blance do bezvědomí. Blanka je pro tunel tak blbý jméno. Proč se ten tunel nemenuje Xavér třeba? No vida. To je hezk, to je prostě reprezentativní. Blanka, kdo to určil, to jméno? No, je to stará projektová dokumentace, která se připravovala už dávno přede mnou a vlastně... Blanka. Ti, kteří ji připravovali, tak ji připravovali v různých variantách. To byla aspoň tublatanka, ale to Blanka. Takže nakonec v tom projednávání a ženská jména, prostě, která byla dána těm jednotlivým variantám, tak odpovídala nějaké popularitě jmen té doby. Takže tady se bavíme o nějakých 70. 80. letech, kdy se základní dopravní skelet Prahy dával v různých variantách dohromady. A byli to urbanisté, byli to architekti, byli to experti na dopravu. A to nešlo dobře, změnit. V čase komunistického režimu, socialistického režimu. Samozřejmě, že to šlo změnit, ale už to pojmenování prostě bylo tak ritualizované, že se do toho nikomu z nás pořádně nechtělo, ani jsme to nepovažovali za důležité. Já jsem považoval za důležité, aby ta stavba byla. A bylo mi celkem jedno, jak se bude jmenovat. Ale představte si, Xavere, že těsně vlastně po té, co stavba byla zprovozněná a samozřejmě provázená kritikou, jak byla drahá, tak přišli nějací chytráci v pražském zastupitelstvu, že teda by se měla jmenovat Bémův tunel. A že by se most, ten nový trojský most, přes Vltavu měl jmenovat Bémův most. A já jsem tleskal, říkal, tak to bylo skvělé, to by byla největší podsta pro mě. Pak ti chytráci přišli na to, že jednou se to lidem bude líbit, že tou stavbou, nebo respektive
tím tunelem nebo po tom mostě mohou jezdit, takže vzali zpátečku. Takže... Jo, vy jste to myslel, aby se to jmenovalo Vezlím, jako B-move. Ne, oni si to mysleli, oni si to mysleli. Jako v kritice, že to je tak špatná stavba, zjednodušně řečeno, že to tomu B-movi prostě nalepme na čelo. Takhle. A já jsem tehdy tleskal, říkal jsem, probuji, jenom to udělejte. A pak jsem říkal, ne, já zas tak slavný být nechci. A to by správně by to, jak byla stanice primátora Vacka, vzpomínáte mi, tak to by byl tunel primátora Béma, tak to mě. Tak pan Václav Seidl, pane Seidle, díky za podporu 5 kilo a píše, dobrý večer, bývalý pravičák Fiala dezinformuje, že jsme ve válce. Nabádá občany, aby se neostýchali, využít dotačních a podpůrných programů. Mluví jak robot, včetně gest. Naznačte, prosím, naznačte. Vidíte, jak, už to, jak to chodí, naznačte. Co je to touto brutální, co je za touto brutální proměnou? V ODS musíte trpět. No to, už jsme to tady trošku měli, ale vidíte, lidi se bojí. Já znám spoustu lidí, kteří do telefonu říkají, sejdeme se tam jak minule v 16 hodin. No? Už se bojíte, jak za komunistů. Naznačte. Já nemám potřebu cokoliv skrývat, takže nebudu naznačovat, no. Řeknu to aspoň před volbami nějakým rozumným způsobem. Naštěstí nejsme ve válce. Nejsme ve válce. Naštěstí nejsme ve válce. Protože když se podíváte na dnešní neděli, tak tady nikdo neválčí. Na druhou stranu jsme velmi teritoriálně, velmi blízko poměrně významného válečného konfliktu. A samozřejmě nějaká pozornost tomu konfliktu je prostě nezbytná, zároveň nějaká solidarita prostě ze zemí, která je zmítána ruskou agresí. Na druhou stranu vše je třeba vidět v kontextu. Že? Takže ten kontext není možné prostě přehlédnout, pominout a není možné přehlédnout a pominout nějaké důsledky. Pochopitelně Česká republika jako jedna z mála zemí v Evropě, jejíž energetická politika je zcela úchylně postavená na veškerém vývozu vyprodukované energie, byť nepamatuji přesně, ale nějakých asi 8 nebo 9 % my jsme soběstační energeticky, ale asi 8 nebo 9 % naší energie my nadprodukujeme, takže bychom ji mohli vyvážet a my ji také vyvážíme, ale my nevyvážíme jenom tuto energii, my vyvezeme všechno, prodáme všechno na burze a pak si to zpětně kupujeme, což je vlastně neuvěřitelný z mého pohledu politický nonsens a je to vlastně něco, co mohlo někdy fungovat, když ty burzy nebyly dotčeny tou realitou toho dnešního konfliktu mezi teda války na Ukrajině. Dnes je prostě zcela evidentní, že a ukazuje se, že to bylo strašně neprozíravé a velmi dementní, hloupé prostě rozhodnutí nebo hloupě postavená, nastavená energetická politika této země. A to samé lze říct o zemním plynu. Jak to, že Česká republika prostě nemá nějaké exkluzivní kontrakty s Ruskem, které by byly bilaterální, které by nějakým způsobem prostě garantovaly cenu plynu. Ne, my prostě kupujeme všechno na burzách v Německu. To je prostě neuvěřitelné. Takže konsekvence toho všeho, co dnes se děje tedy při ruské agresi na Ukrajině a při té hrůze válečné, no tak je to, že prostě jsme jako dramaticky zmítání energetickou a plynovou krizí. A teď já jenom vždycky se zděsím, když prostě vidím na pumpách ceny benzínu nebo nafty, ještě jak to jakoby osciluje. Jednou je to o 4 koruny, tam po druhé je to o 3 koruny, jinam zase říkám si, pro boha, kdy tohle skončí. A to nemá šanci skončit. A lidské životy nepřestanou z této planety mizet, lidé nepřestanou umírat, pokud se válka nezastaví. Takže to vše, co se dnes děje, tak směřuje bohužel k tomu, aby válka dál
v reálném životě, v reálném světě pokračovat. Jak to myslíte? No, myslím to tak, že prostě... Já nevidím žádná mírová, vážně míněná mírová jednání. No já taky ne. A já bych si přál, aby se zítra na Ukrajině přestalo střílet. Já taky, pane doktore, jenže vaše ODS, promiňte, to musím takhle říct, posílá zbraně a mluví pořád o válce. Pan Fiala, paní Černochová dokonce řekne, že jí není líto zabité civilistky jedno k druhému. A já neslyším od těchto lidí ani slovo, promiňte, já jsem vás tak nechal domluvit. Pardon. Já neslyším ani slovo o míru. Ne, ani já. Ani jedno slovo. Ne. A to, co říkáte vy, co jste tady popsali, je velmi rozumný. Řekl jste, proč, jak je možné, že nemáme bilaterální smlouvu na plyn. Jasně, to ti lidi, co nám tady píšou, všichni chtějí. To jim mluvíte z duše. Já musím říci, že pro mě, jako pro člověka z duší a s nějakou elementární empatií a úctou k lidskému životu, není žádný rozdíl mezi zmařeným životem civilisty na ukrajinské straně a na ruské straně. Žádný rozdíl. Prostě je to lidský život jako lidský život. Čili ty důsledky jsou úplně fatální a můžeme si než přát, aby svět dostal rozum a začal se konečně vážně mírově vyjednávat. Jak svět dostal rozum? Zase s vámi nesouhlasím, pane doktore. Toto není návykový, jo? Ale samozřejmě. To můžu. No, to můžete. To mentoly. No, a je to místo cigaretky trošku. Ale zase s vámi nesouhlasím. Co to je za pojem svět dostal rozum? To je jako, když řeknete, aby ve středu odpoledne v Londýně nepršelo. Rozum musí dostat Fiala, Macron, já nevím, kdo všechno. Někdo, kdo může to vyvolat. Někdo má tlačit na Čínu, aby vyvolávala mírový jednání. To není svět. No, ale to už, je pár konkrétních lidí. No počkejte. Tak dobře. Tak máme tady Českou republiku, Francii, mohl jste zmínit Německo, teď jsme v Číně. Samozřejmě. Nezmínit Spojené státy není možné prostě, takže... Já jen tak skáču. Vy mě rozumíte, Já vím, ale teď jenom říkám a už se dostáváme k takovému politickému záběru, že se dotýkáme přinejmenším významné části světa. To, že se tady bojuje podobně jako samozřejmě před rokem 1989 a v roce 1989 o nějaké jasné politické a řekněme strategické vymezení nějaké hranice mezi Východem a Západem, to je zřejmé. To, že o tom má úplně jinou představu a mělo vždycky tedy Rusko a má o tom úplně jinou představu zbytek Evropy, významná část teda zbytku Evropy a samozřejmě Spojené státy, no to je druhá věc, ale pro Boha o tom je třeba nějakým způsobem politicky a diplomaticky negociovat. Samozřejmě to neznamená vůbec, že Putin není šílený agresor, který prostě se rozhodl pro variantu, která, nebo respektive pro... pro něco, co je v dnešním světě úplně šílené a nepředstavitelné. Takže já vůbec ani v nejmenším tady nechci jakoby měnit nějakou základní filozofii toho, kdo za tento konflikt může. No ale na řešení. Teď je to jedno, kdo za to může. Tam je to jasné, že? Ale to řešení je v přítomnosti a v budoucnosti. Ne v tom, kdo tu válku vyvolal. Takže je třeba jednat a je třeba opravdu opakovat a jako nebát se říkat, my chceme v Evropě na Ukrajině mír. No, já ještě k tomu teda musím říct jednu věc. To mě to nedá, to se nedá vydržet. Vy jste řekl, že až svět dostane rozum. Pane doktore, tady teď máme... Opravil jsem se, významná část. Významná část, dobře, to je skoro to tež. Teď nás sleduje 2226 lidí, jsou tady v tuto vteřinu. Já to publikum trošku znám. Toto jsou všechno lidi, kteří na druhé straně, kteří mají rozum. Ale my jsme v rukou pár šílených bláznů. A to je to, co tady vlastně různě naznačujeme, posouváme tady těm lidem pořád dokola. A z toho já mám největší strach. No, já si myslím, že ano, svět byl často v rukou bláznů.
A znovu se tam a velkých agresorů a těch, kteří usilovali o udržení moci nebo získání teritoria za cenu prostě stovek tisíc lidských životů. A to samozřejmě je historická realita, která bohužel teď se opakuje. Naštěstí to nejsou stovky tisíc lidských životů. Ale myslím si, že přehlížíte jednu podstatnou věc, a to, že dnes třeba v Evropě to nejsou jenom jednotlivci, to je jakási kolektivní politická vůle, která nějakým způsobem je reprezentovaná těmi unijními institucemi. Absolutně. A svým způsobem se jedná i o jakýsi kolektivní alibismus, svým způsobem se taky jedná o neodvahu, řekněme, prosazovat nějaký jako rozumnější přístup. A v tom si myslím, že se svět, nebo zase tedy ta dnešní situace oproti, oproti historii jako hodně změnila. No a ještě se často diskutuje o tom, že chybí ty elity, víte? Představte si, podívejte se na ty představitele, vždyť si celý národ, celý internet, já někdo všechno dělá srandu z toho, že prostě předsedkyně poslanecké sněmovny bojuje proti Putinovi svetrem. A myslí to vážně. To je ten posun. To, co mě vadí, že... Tak Aldo Konkrét posílá 100 eur. To je hezký. To je hezký. Zdravím oba skvělé pány, tentokrát pro změnu ze Šešůvky. Zdravíme vás, Aldo, doufám, že se brzo uvidíme. Tak pan Valhala posílá podporu, díky. Jiří Vašina, dobrý večer, zlý jazykové tvrdí, že antidepresiva například Neurol, to je na spadní, ne? Neurol. Ne. Zneužívají nejvíce lékaři, protože si mohou psát recepty sami, co je na tom pravdy. Tak lékař asi nebude zneužívat nějakou látku, když si sám může napsat. Tak... Ale je pravda, že mezi lékaři je také, samozřejmě se lékařům nevyhýbají závislosti, a medicína a lékařské vědy jsou rizikovou profesí. Takže je to tak někdy, že si lékař to tam šupne taky? No určitě. Určitě, jo. No. Je to exponovaná stres generující profese, takže někdy se nelze divit, ale samozřejmě myslím si, že většina lékařů jsou poučení, takže vědí, znají svou míru. Za chvíli další vaše dotazy, přátelé. Pozorujete, pan doktore, teď po období covidu, teď jsou takové nějaké stresy kolem těch energií, lidé nevědí, co bude dál. Pozorujete nárůst lidí s nějakou, nevím, co říká, panická ataka, nebo co to způsobuje u lidí? V ordinaci zkrátka přijde víc lidí, že řekne, doktore, běme, já už nevím, kvůli kam? Ano. Afektivní poruchy, úzkostné stavy, panické ataky, určitě. Panická ataka je... Afektivní poruch. Afektivní. Ano. To jsem o tom teď četl nedávno. A takže lidi mají strach z čeho? Tak realita dnešních dnů je stresující, že? Tak kousek od našich hranic se válčí. Sdělovací prostředky, ať už mainstreamová média a stejně tak samozřejmě sociální sítě jsou plné války. Takže nejdřív jsme byli v takové hybridní válce, alespoň z toho sociálně psychologického hlediska. Bojovali jsme s covidem, ale byl to boj. Prostě každý den přinášela média, tak je to jejich práce, prostě nové informace o tom, kolik mrtvých a kolik vážně nemocných a tak dále. Takže dva roky válka s covidem, teďka půl roku reálná válka na Ukrajině. A do toho si myslím, že významná část české veřejnosti začíná cítit dramatické zdražování, důsledek úplně nepředstavitelné ještě přednedávnem inflace. Do toho drakonický růst cen energií a plynu, pohonných hmot. Takže doposud jsme se měli dobře
a ten čas skončil. A já si myslím, že každý rozumný člověk ví, že asi hned tak dobře zase nebude. A to je nepochybně realita, která spoustě lidem, nejenom že vadí to snad každému, že? Ale může přivodit nějaké psychické poruchy, které mohou končit samozřejmě i konec konců hospitalizací, v konečném důsledku ztrátou jakéhosi prostě životního štěstí, radosti. Když začnete bojovat s tím, že nemáte na zaplacení nájmu nebo energii, no tak jste prostě v maléru. A to si myslím, že jsme si doposud až na, řekněme, významně malé skupiny českých obyvatel, to jsme neprožívali a dnes s tím začínáme být konfrontováni, čili já předpokládám, že tato expozice stresu je téměř jistota, že naše ordinace prostě budou čelit ještě asi hodně dlouho nárůstu problémů a hledání nějakých východisek, které samozřejmě jsou částečně v psychofarmakologii, tedy v těch pilulkách štěstí, částečně jsou samozřejmě v nějaké individuální psychoterapii, v intervencích, které budou připravovat lidi na to, že prostě bude hůř. No, takže dobrý investor by teď investoval akcie do firmy, která vyrábí tady, jak se to jmenuje, Neurol. Já myslím, že ti dobří investoři už dávno investovali. No, asi to všechno. Ivet píše, Pavle, lidé vás spojí s Jarouškem, bráním vás. Marně píše, dobrý. A pan Hamerník je vidět, ne, že... Jenom na adresu Romana Janouška řeknu jednu věc. Prostě to byl člověk, který nikdy nebyl odsouzen ani souzen za nějakou majetkovou trestnou činnost. Ano, je ve výkonu trestu, ale za to, že způsobil dopravní nehodu shodou okolností pod vlivem návykové látky. A to už v té době s velkou pravděpodobností jako nemocný člověk, že? Takže to říkám jenom proto, aby lidé, když si spojují a spojují některé takzvané staré kauzy s těmi dnešními, tak aby si uvědomili, že to nikdy nebyl člověk, který by byl skutečně trestně stíhán za nějakou majetkovou nebo lobistickou aktivitu. Pane doktore, pan Hamerník píše, je vidět, že máte kvalitní mediální průpravu a zkušení, jste mi neodpověděl na otázku. A to je pravda, protože my jsme zapomněli, že on tu poslední otázku psal, čím se živíte teď. Ale my tady o tom už dávnou chvíli mluvíme. Já jsem to v zásadě řekl. Já jsem psychiatr, psychoterapeut, rodinný terapeut a tím, čím jsem se živil vlastně celý život, byť jsem samozřejmě si odskočil z té profese do politiky, takže živím se medicínou. No a úspěšně. Co vám říkal, my nebudeme jmenovat nikoho, možná budete si vzpomenete, jsem vám před lety poslal tatínka jednoho kamaráda s chlastem, teda jako... Závislého, říkám tak familiárně. A on díky vám se z toho teda dostal. Na mnoho let, musím říct, teď. Tak zaťukáme do dřeva, aby mu to vydrželo. No, ono už to právě nevydrželo. Jo. Ale jako kolik, 7-8 let byl z toho venku. Petr Haš posílá kilo, děkujeme. Antonín Vlk mezi fanoušky. Xavere, souhlasím s vámi, píše Petr Tilman. O mě ODS také přišla a pan host to určitě nezvrátí. Ať se ozve výrazně proti současnému vedení ODS a začnu věřit ve změnu. Přesně vím, co říká pan Tilman, ale rozumím i vám. Chcete to nějak komentovat? Myslím si, jo, mám pan Tilman názor, který respektuji. A určitě zklamu ho v tom, že a zase potěším jiné. Já určitě nemám v úmyslu se do vysoké politiky vracet.
Ještě pořád ne? Ne, Xavere. No, tak já nevím. Ne. Patrik Ryan píše, vaše argumentace ve stylu za mě se rozkradly stovky milionů a teď se rozkrádají tisícovky milionů. Z vás sice podle Xavera dělá dobrého primátora, ale myslím, že to poněkud kulhá. A to tady ale takhle nezaznělo, Patriku. A... Ne, tak no, pokud, ne, pokud mohu zareagovat, tak zase, pro boha, co se rozkradlo? Já nevím, já opravdu nevím, já nevím, že by se za mě co rozkradlo. Tak samozřejmě některé projekty byly neúspěšné. Open karta se prostě nepovedla. Dobrá. Některé projekty byly třeba zpředražené. Blanka, já jsem si myslel, že Blanka bude stát nějakých 26 miliard a nakonec stála asi 35. Ale pro boha, co pak je možné? Aby primátor byl schopen garantovat cenu stavby, která se navíc protahuje v čase. Která je tak strašně složitá, že vede vlastně na hranicích historického barokního opevnění Prahy a dotýká se téměř Pražského hradu. Co pak je možné, aby garantoval tu cenu? Ano, já jsem řekl do sdělovacích prostředků, prostě Blanka bude stát tolik a ani o korunu víc. Řekl jsem to primárně proto, aniž bych byl tehdy tak blbý nebo naivní. Jsem věděl, že tam budou nějaké více práce. Já jsem věděl, že tam musí být nějaké komplikace. Já jsem věděl, že za těch 7 let stavby se prostě zvýší cena stavebních prací. Ale primárně to byl message, bylo to prostě sdělení poselství do toho stavebního průmyslu a k mým politickým kolegům, ať už těm aliančním nebo koaličním a ne těm opozičním, kde jsem prostě řekl, budeme se snažit tuto stavbu politicky hlídat. No, samozřejmě to nešlo, ale zároveň i ta stavba za nějakých těch 35 nebo kolik miliard, tak je skutečně skvělá a díky bohu za to. Uvědomit si, že se od toho roku 2010 nepostavilo vůbec nic, ani jeden jediný centimetr toho nadřazeného dopravního skeletu. A to je téma. Mm-hmm. Čili stovky miliard se skutečně nerozkradly. A nezlobte se, kdyby se bývali byli rozkradli, no tak přece pro boha už za to museli být lidi souzeni a odsouzeni. Tak Martin Šrahulek píše, zdravím, oba mluvíte k dnešnímu dění v Evropě. Myslím si, že pan Udr má nyní jedinou možnost to vše říci ODS, aby využila předsednictví Evropské unie k možnému startu dialogu o míru v Evropě, kdy jindy než teď. A to je taky člověk od foku, pan Šrahulek, to je záchranář, mimochodem. Ale to, co píše, je velká pravda. Jo, díky za tento komentář. Podtrhuji. Absolutně sdílím. Tak zatím Vladislav Malý. Pane Bém, zmiňte se o dotacích na Čapí hnízdo, u kterých jste byl. Nebyl jsem u dotací na Čapí hnízdo. A tudíž se o nich nebohu vůbec zmiňovat. Co soudíte o tom soudu s Babišem, který začíná teď za pár dnů? Je vám to podivné, že to je těsně před volbama? Tak já jsem na začátku našeho rozhovoru zmínil, že se v kontextu kauza Dozimetr, že se vždycky před volbama objeví z policejních, nikoliv archivů, ale jak se zdá, tak aktivních složek, tak se objeví informace, které pak slouží k dehonestaci té či oné strany. Samozřejmě jsme to zažili, nebo já jsem to zažil, také, takže já se tomu nedivím. A může to tak být. Je to politická realita, že bych byl příznivcem této politické reality, to ne. Já si myslím, že se má bojovat takovými těmi legitimnějšími zbraněmi, to znamená, co chci udělat, co chci slíbit, co chci dokázat. Jiřinka píše, Jiřinka Lé. Pane Bem, prosím upřímný názor na hnutí STAN a jeho kauzy. Neměl by odejít z vlády a prosím, nezdá se vám naopak honba na Babiše v porovnání trapná? Tak Babiš už jsme řekli, a teď to hnutí STAN? No tak kdyby odešel z vlády před volbami, tak to mě zajímalo, co by to udělalo v realitě
politických čísel a chápu, že rozbít v tuto chvíli vlastně pětikoalici, tak v rámci českého předsednictví hrozí chaos politický, což by asi nebylo úplně to nejšťastnější. Takže se vůbec nedivím, že se to pan premiér snaží držet zuby nechty pohromadě. Petr Haš, Blanka prý byla pořízena za 40 miliard korun. Tolik v přepočtu ročně vydělá celá Sony Corporation. Připomíná mi to prodej ČSA tehdy Korejcům za cenu jednoho proudového motoru. To nebylo 40 miliard, ne? No, bylo to méně. A to... Miliard. Petr Haš, dobrý den. Tak samozřejmě trošičku zaokrouhluje, ale znovu říkám, město prožere Praha, město projí, utratí na mandatorních běžných výdajích o zhruba 35 miliard dneska víc, než to bylo v roce 2010, takže ta situace je ještě dramatičtější. To, kolik stála Blanka dnes, je vlastně úplně jedno, protože je, ať to zní sebeciničtěji, je důležité, že ta stavba stojí. A důležité je, že od té doby se žádná stavba nepostavila. Teď se ptejme pro Boha, kde ty peníze jsou. Zjistíme, že ty peníze se projedly. No, to se na mě nezlobte. Mimochodem, jak vy hodnotíte, pane doktore, působení teď čtyřleté pana primátora Hřiba? No, já vlastně nevím, co mám u pana primátora Hřiba hodnotit, protože já nevidím žádné praktické výstupy jeho práce. Takže... Tak dal prachy na ten Pride třeba. Možná. Kávovar koupil. Ne, tak teď já považuji to jeho primátorování za vlastně obrovskou ztrátu příležitosti pro Prahu se nějakým způsobem investičně rozvíjet, ale bohužel nejenom investičně, ale i nějak rozumně s ohledem na realitu dnešních dnů žít. Rozumně znamená úsporně. Prostě Praha se stala obrovským jedlíkem a to už jako nejde vrátit vlastně zpátky. Když jednou ty vaše mandatorní výdaje, ty běžné výdaje dosáhnou nějaké výše, tak zpátky je krájet, začít spořit je tak strašně bolestivý akt. Já to vím, protože jsem v roce 2006, město 2005, 3 roky po povodních, prostě povodních, které přinesly miliardové škody, no tak jsem musel řešit problém, kde vzít finanční prostředky na stavby, na rekonstrukce, na sanaci města po povodních, ale i na nové stavby. A kde jinde je vzít, než tak, že je někde ušetřím. Ne, že si je půjčím, nebo že si je natisknu, nebo že si je vezmu od voličů, ale že někde ušetřím. Že? Takže prostě Praha díky auditům vlastně ve všech firmách městských i vlastně v samotném magistrátním úřadě, no tak ušetřila ročně řádově asi 3 miliardy korun. A ty peníze se pak kumulovaly v čase za 4 roky, ne, nebo za 5 let, to najednou bylo 15 miliard a za těch 15 miliard už se dalo něco investovat, postavit. Že? Takže ten obrovský problém skutečně je v té rozmařilosti, já tomu v nadsázce říkám, když se mě někdo ptá, a co ty bys udělal, nebo co vy byste udělal, kdybyste se dnes vrátil do křesla pražského primátora. A já říkám, první, co bych udělal, bych zrušil jídelny. A to zrušil jídelny je metafora pro jakýsi úsporný režim. Korytka. Město by prostě muselo začít šetřit. A ty mandatorní výdaje, které prostě město každý rok takhle vyháže, no tak by šli prostě dolů a v konečném důsledku nevím, jestli bych ušetřil 5 miliard nebo 10 miliard ročně, ale bylo by to bolestivé. Že? K tomu asi zřejmě, dle mého soudu, nikdo po volbách nebude mít odvahu, protože to je vlastně hrozně nepopulární. Vy si vzpomínáte, ale když se šetřili miliardy v dopravním podniku za mého působení, zmiňuji to tak jako v nadsázce s připomenutím obsahu kauzy Dozimetr, tak když se šetřilo v dopravním podniku, tak se ušetřily miliardy, to je pravda. No ale zároveň
v Praze proběhly stávky, kdy po Vánocích, po Novém roce prostě nevyjeli tramvaje, nevyjeli autobusy. Nebo respektive nakonec autobusy vyjeli a naštěstí nějaké tramvaje taky. Že? No a potřebuje podle vás Praha koncertní sál? Já myslím, že ano. V Praze se 100 let nepostavil koncertní sál a určitě si Praha zaslouží nový koncertní sál. Takže kdybychom měřili, kdyby otázka zněla a potřebuje víc dopravní infrastrukturu a například pokračování tunelu Blanka v Holešovičkách a nebo velký transitní okruh kolem Prahy, tak bych samozřejmě řekl, no tak určitě velký transitní okruh kolem Prahy a nebo pokračování tunelu Blanka, dokončení nadřazeného dopravního skeletu. Ale takhle ta otázka nezněla, takže já Praze přeju koncertní síň. Dostala se mi do rukou tato kniha, nebo knížka, taková brožurka od pana Prokopa, Ondřej Prokop, myslím, že na dvojce, na druhém místě teď ve volbách, jo, za ANO. A vize pražského bydlení 2033, vy ji znáte, protože tady je s váma velký rozhovor. A já jsem se to jako přečet teda všechno, jo. Ale vy tady skoro zpochybňujete to, čemu se říká sociální bydlení. Vy vlastně, tady na to otázka, vy říkáte, že sociální bydlení ne, že pro sociálně slabé znamená to, že vy vlastně mezi řádky říkáte, do Prahy má jít bydlet ten, kdo si to může dovolit. Ne jenom. Já to tady můžu přečíst. Jo? Jak tedy vnímáte takzvané sociální bydlení? A vy říkáte, spíše bych mluvil o bydlení pro sociálně potřebné občany a taky jako bydlení a tak dále. A máte tady dlouhou odpověď na to. Ale já jsem to tak z toho cítil. Hmm. Ale mimochodem zajímavé věci v tom. Komunální politika je půvabná v tom, že se lidé znají, takže já Ondřeje Prokopa znám, přeji mu úspěch a považuji ho za dobrého super politika a byť kandiduje za úplně jinou politickou stranu. Za druhé, to byl jeden důvod vlastně, proč jsem souhlasil s tím, že napíšu svoji představu, jak pracovat s fenomenem vize pražského bydlení. Ten druhý důvod byl, věděl jsem, že tam přijde spoustu těch, kteří budou nabízet úplně nesmyslné koncepty a budou vymýšlet různé tvary, jakéhosi družstevního bydlení a město prostě zařídí pro všechny Pražany, kteří dneska nemají důstojné bydlení, takže budou bydlet ještě lépe a za menší náklady. No, já říkám v tom mém rozhovoru, že za prvé, bydlení je komodita, za kterou prostě primárně nese odpovědnost jedinec. To je naše povinnost. Já, když jsem například byl ve Spojených státech, tak jsem prostě 2/3 svého stipendia, tak jsem musel vynaložit na bydlení. Jinak bych nebydlel. A je samozřejmé, že v čase, kdy je tady téměř 20% inflace, kdy rostou ceny energie a tak dále, a jsme konfrontováni prostě s reálnou krizí, takže, a to jsem zmínil s hlubokým pochopením, že kde kdo si sáhne na dno svých úspor, a bude muset řešit, jestli prostě na bydlení v Praze má nebo ne. Je to drsné, co říkám, ale je to tak. A myslet si, že každému je možné pomoct tím, že mu město nebo stát dá, no to je úplně iluzorní, protože zase to město nebo stát není žádná korporace, která by si vydělávala peníze. Ona jediné, co umí, stát jediné, co umí a město jediné, co umí, je utrácet to, co si vezme od voličů nebo co dostane od voličů. Takže ta krátkozrakost spočívá v tom stejně jako, já nevím, dotování cen energií. No dobře, tak nějakým způsobem musíme přežít tu hrůzu, která tady teďka je, no ale ta hrůza bude trvat roky, možná desetiletí. A
myslet si zase, že prostě to ten stát bude sanovat tím, že bude tisknout více a více peněz, je absolutní šílenství, protože ten stát to pak začne si brát zase z našich peněz, na daních, z našich peněz daňových poplatníků. Čili přestaňme mít tak naivní iluze, že město je bohaté nebo stát je bohatý. Ne, vůbec. Je extrémně chudý v dnešní době, je zadlužený až po uši. A realita spočívá, no bohužel to tak je prostě v nějakém zdravém rozumu, utahování opasku, ať je to jakkoliv nepopulární termín, a zároveň spočívá v nějakých stimulech, které stát má dnes, vláda má dnes povinnost adresovat trhu, na úrovni svých nějakých energetických koncepcí a samozřejmě rozhodnutí vládních, která se týkají strategických rozhodnutí, která se týkají fosilních paliv a zemního plynu a tak dále, které prostě napraví nějaké hlouposti, nebo já jsem to dokonce označil historicky v rozhodnutí některých vlád, nebudu je teďka jmenovat, jako dementní. Přinejmenším prostě jsou to byla rozhodnutí hloupá, která ukázala krátkozrakost v krizi. A na vládě je dnes, aby tuto politiku změnila, aby přišla prostě s nějakým jako rozumnějším vládním konceptem nebo strategií. A to si myslím, že je pro lidi vlastně daleko cennější, protože se ukáže v konečném důsledku, když to vláda udělá, no tak se ukáže, že teď si budeme 3-4 roky utahovat opasky, ale pak tady budeme mít funkční model nějaké vládní politiky. Ale když bude vláda jenom sanovat, dotovat, rozdávat, tak tady budeme mít ne inflaci jako dnes, ale budeme tady mít hyperinflaci, budeme tady mít totální znehodnocení naší měny. A já nechci strašit, protože toho bych se hrozně nerad dožil. Ještě jedna věc. Ti motoristé sobě nabízejí před volbami teď metro zadarmo. Ne MHD, ale metro. Přijde vám to dobrý nápad? No, je to další, nebo je otázka, jaké budou co bude součástí té dopravní politiky. Ale metro zadarmo znamená, že těm, kteří jsou poblíž stanic metra, tak se prostě bonifikuje varianta jedu do práce, jedu nakoupit, jedu kamkoliv, bonifikuje varianta metro a ne auto. Takže z tohoto pohledu mi to přijde zajímavé, není to úplně prostě a priorní hloupost. Jo. Na druhou stranu si musíme říct, a znamená to co? Znamená to, že ti, kteří budou jezdit tramvají, nebo autobusem, nebo příměstskou dopravou, nebo vlakem, vlaky, tak že budou platit. A pokud ano, no tak proč? Jako když už teda metro ne, no tak proč by nemohli jezdit S povrchovými vlaky? A v ten okamžik přijde ke slovu, proč by nemohli jezdit tramvají zadarmo, že jo? A teď jako kdyby se to tedy stalo, no tak nejenom v dopravním podniku máme další, nevím, kolika, 3, možná 4, možná 5 miliardovou sekeru, čili kde by dopravní podnik ty peníze zase vzal. Takže není to k jednoduché kritice, ani to není k jednoduchému obdivu, přijde mi to jako zajímavá myšlenka, ale musel bych se podívat na reálná čísla dneška, která já v ruce nemám, a zvážit to ze všech možných stran a hlavně si položit odpověď na otázku, no a kde ty výpadky z toho rozpočtu dopravního podniku, který získává od pasažerů, tak čím je nahradíme? Jasně. Poslední věc tady přečtu. Hedvika Jozívková, členem 32 měsíců, no to teda klobouk dolů. Hedviko a píše, milý Xavere, díky za skvělého hosta, to je pěkná slova na závěr. Mimo jiné, žádná velká stavba se nikdy na světě nestaví za původní rozpočet. Blanka je obrovský úspěch pana Béma. Děkuju, Blanko.
pardon, Hedviko. Už jste mě vyděsil. Děkuji, Hedviko. Mám z vašeho komentáře radost. A dárky, pane doktore, taška z pravé krokodýlí kůže. Ah. K snídani, to jsem já navrhnul, k snídani dostanete manérky od našeho... Neboli Vixlajvant. Za ty děkuji, na ty se vždycky těší. Ano. K tomu kafičko, Grand Café nasypete do mašiny a už to ano, si... Ano, to je mimořádně populární u nás práci. Rádio Xaver ještě nemáte? Ne. Víte, že existuje Rádio Xaver? Jsme spustili. Tak, teď už... Internetový? Teď už to ví. Tady ty mikrofony vedle. A pozor, prosím, pletemesi.cz dáváme teď hostům, abyste se zapojil... Do pletení, můžete porazit Putina svetrem. A podívejte se, jakou jsem pro vás vybral krásnou kaki barvu. Z toho si uděláte svetřík, až polezete někam na skály. Já začnu něčím jednodušším, já začnu čepicí. Ta se v horách hodí. Jo. Ta se v horách hodí. A uvidíme, co je z toho... Je to vaše. Uvidíme, co z toho zbyde. Tak barva krásná. Děkuji. Jsem rád, že jste přišel, pane doktore, a těším se na příště. Děkuji vám. Děkuji za pozvání. Přátelé, zítra paní Stoniková ve 21 hodin a dnes za pár minut na rádiu Xaver premiéra nového pořadu, to znáte, nového dílu pořadu Za stranu a za lidi. Máme jaký pořad srandový. Takže mějte se hezky a pro dnešek mám poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou noc.